Archeologický průzkum na náměstí ve Valašském Meziříčí úspěšně pokračuje. V těchto dnech byly v jižní části náměstí odkryty očekávané základy barokní kašny ze začátku 17. století. Od kašny vedlo dřevěné potrubí propojené kovovými spojkami. Nad základem kašny se podařilo odkryt pozůstatky původního postavce sochy svatého Floriána z roku 1747. Dnes stojí socha patrona hasičů o několik metrů dál. 6. září budou v Meziříčském zámku Žerotínu vyhlášení vítězové letošní soutěže Valmes Foto 2021. Fotografie na téma Valmes – město kultury mohou zájemci zaslat do 31. srpna na adresu www.valmes.cz sekce Fotosoutěž, kde naleznou také podrobná pravidla soutěže. V letošním ročníku vyhlásili pořadatelé i zvláštní kategorii – Řeka Bečva. Na autory nejlepších snímků čekají hodnotné ceny.